Každý den sedím na té židli a koukám do toho stropu. Co dneska budu dělat? Půjdu scrollovat na TikTok, půjdu něco dělat, anebo si půjdu učit. Jo, to mě většinou napadá, když fakt nevím, co mám dělat. A proto jsem si rozhodla tohle. Tvořit na YouTube. Jo, už vidím moje spolužáky a kamarády, kteří na mě koukají skrz prsty, ale ano, já jsem Péťa, která miluje tvořit a někomu něco vykládat. A protože rozumím, někdy to fakt všem leze na nervy, tak jsem si rozhodla, že budu tvořit takhle. Na YouTube. Jo, mě to fakt zajímavý, ale doufám, že vás to bude bavit a že můj content aspoň někoho třeba nadchne a hodí mi ten follow. Byla bych za něj fakt moc vděčná. Tady bude realita a ta krutá realita. Nejenom to, wow, já jsem dostala bubu. Ne. Tady bude stresy, škola, nápady, ale hlavně pozitivní myšlení. Ale fakt to je realita a jak to tak vypadá. Jenom jsem chtěla upozornit, nejsem geniální ve střihu, jo? Tak mě o to ohmíníte, ale postupně se budu zlepšovat. Tak nezapomeňte hodit follow a do tohohle týdne získáme 100 odběratelů. Já bych za to moc vděčná. Takže mě nezapomeňte sledovat, ať jsem mísen spaní a třeba váš taky, protože pak pro vás budou samý výhody. Takže čau, nezapomeňte hodit ten follow. Bye!